Hej, schytej balónek, hop, běž pro něj. No tak dones ho, dones ho, dones ho. Pejsku, kde seš? On už je pryč strašně dlouho a nevrátil se, tohle se mi ještě nestalo. Pejsku! Já ho nikde nevidím, doufám, že nespadl do té lavy tady, ale to asi ne. O můj bože, že bych šel říct mýmu kamoši, ať mě jde pomoct najít. Co děláte srandu, já toho psa úplně zbožňuju. Vive, Vive, potřebuju tvoji pomoc. No, co je bouchle? Já jsem prostě ztratil psa, pomůžeš mi ho hledat? Já jsem mu hodil míček, aby mi ho vrátil jako vždycky. Víš, že normálně se vždycky prostě vrátí, on je mega poslušný a vychovaný, ale tentokrát se nevrátil a vůbec nevím, kde můžu. Být. Tak bouchale, kam se hodil ten míček? Jakým směrem? Tady někam tím směrem. Dobře, tak já jdu za tebou. Jo, já jsem ho tady hledal úplně všude, jestli někde náhodou pod listím, ale fakt ho tady nevidím. Pejsku, pejsku, kde seš? Bouchale, co je tamto? Ukáž, že tam jsou nějaký psy, ale Vive, to ani jeden z nich není můj pejsek. To poznáš? Jasně, že poznám svého pejska, co to říkáš za nesmysly. Jako tyhle psy, ty jsem tady už viděl v okolí, ale ani jeden z nich není můj. Tak je aspoň pustíme ven. Jo, můj bože, proč zmizel? Jako já to nedám. Pejsku, kde seš? Klid, bouchele, on se najde, my ho najdem, se sadím. Já vůbec nevím, kde by ale mohl být. Já jsem to tady fakt už všechno prohledal, už jsem ho hledal asi 3 hodiny. A ty si hodil ten míček teda nějak tímhle směrem? Jo, někam jsem to hodil, ale. Bouchele, podívej, co je tohle? Vůbec nevím, ty bachaj, tam nespadneš, vypadá to hodně hluboce, Vive. Ježiši, Vive, já ti jdu pomoct. Je to skákavý. O můj bože, ale jak se dostaneme nahoru? Počkej, to jsme. What? Tady jsou prostě psí hlavy. Ten pejska mýho psa myslíš? Nebo každá si obarvou. A tady je nějaký tlačítko, co dělá to tlačítko, kolik tady těch hlav je? Tady je celkem 10 hlav. Co se stane, když zmáčkneme ten button, Vive? Já! Kde to jsme? O můj bože. Bouchale, tady je swiftness. OK, tak to asi vybím a máme to jako asi přeskákat. A asi jo, tak běž, já beru druhou stranu. Pozor, ať nespadneš, Vive. O můj bože, jako já jsem ztratil psa, ještě jsme se k tomu dostali tady do nějaký divný místnosti. Co tohle za skok? Ty jsi to dal? Taky jsem to dal. Oh, dobrý. Hop, a jsem tady. Dobrý. Asi máme zmáčknout zase ten button. Já jsem dostal další. Koukni na to, Vive. Tak asi ho dej na další hlavu. A co je tohle? Asi na tu oranžovou. Já si myslím, že když uděláme všechno, tak dostaneme tvýho pejska. To by dalo smysl, ne? Tohle myslíš, že tohle je nějaká jeho pejska, on se sem schoval a ověřuje, jestli ho mám fakt rád. To jo, tak jdeme na oranžovýho. Jdeme na to. Co je tady tohle? Vůbec nevím. Oh, tady je Trident. To jako postavil můj pes tady tohle. Já vůbec, je to možný. Možná tvůj pes je bůh, nebo něco takového. To máme asi za pomocí těch Tridentů prostě letět, dívej, tak jsem tady. Jdu za tebou? Dobrý. Nice. O můj bože, teď musíme sem naproti. Tak? To je mega nebezpečný, to je mega nebezpečný. Přežil jsi? Bože, dobrý, žiju. Jo. Pak musím asi sem nahoru, tak? Jsem ve vodě. Vive, zaber. Musíme zachránit mýho pejska. Já jdu. Jo, musím ho zachránit. Tak. O můj bože, já se tak bojím. Bylo to blízko. Jdu na to, bouchele. Dobrý. Tak jo, teď jdu na to já, Vive. Letím. Pojď. Jsem tady. Hezký. Počkej, tady něco je? Sorry. Tady je trojka. Oho. To je Riptide 3? To budeme lítat ještě výš. Tak jdeme na to. Ježiš, to je o dost výš. Okay, to je mega dobrý. Letím dál. Letím. Dobrý. Pojď za mnou, Vive. Když to vypadá jako těžký jump, to se trochu bojím, bouchele. To zvládneš, já ti věřím, Vive, pojď. Letím, bouchele. Pojď, Vive, pojď. Jo, dobrý. Jdeme dál. Tohle je stresující. To zvládnem. Letíme dál. Nice. Jo. Pojď, Vive. Letím za tebou, bouchele, připrav se. Pojď, Vive. Jo. Nice. Dobrá práce, a už jenom poslední. A jsme tady. Nice. Dobrý, tak to můžeš zmáčknout. Mám to zmáčknout, tak já to zmáčknu. Dostal jsem další button. Kam půjdem teď? Asi sem, na tohle hnědýho. To je asi jedno, dej to asi na to hnědýho, no. OK, dám to tam, tak jdeme dovnitř. Jdeme na to. Co to je? Můj bože, tady jsou lodě. Tak já si taky vezmu loď. Pozor, tady jsou kaktusy, teď ti to vždycky rozbijou. Tohle se zdá nebezpečný. No to je mega nebezpečný. Nesmím ani jednou spadnout, jinak budem noobové. Tohle je závod, bouchale, a já ti předeženu. Ne! Prohraješ. To určitě. Jo, bouchale, jsi noob, prohraješ. Já jsem rychlejší. Koukej, už o to je vrážím. To si jenom myslíš. Ne. Mně se rozbila loď. Tak sprint. Já to vyhraju, Vive. Nevyhraješ nic. Znova se mi to rozbilo. Dej mi moji loď, díky. Jedem. Ona spadla na kaktus, já jedu s tebou. Jedu! Ne, já. Co se stalo? Já jsem narazil do zdi. Jak ses tam dostal? Já tě předehnal, jsi pomalej, bouchale. Koukej, bouchale. Jak jsi to udělal? Koukej. Jak ses tam dostal? Koukej. Cože, to se dá přeskočit, to je podvádění.
Tak já tam jdu férově. Jenom si pomalej, jenom si naštvaný, že si pomalej. Já jsem to dal férově na rozdíl od tebe. Hloupálo jsem ní zaseklej. Tak a jsme tady, paráda. Já zmačnu tlačítko. Hej, dobře. Máme tady modrýho psa, to mě zajímá, co tam jako bude. Blížíme se ke tvýmu. Koukej, tady jsou nějaký pejskové, že by tady byl někde ten můj. Pejsku, pejsku. Bouchala, podívej, tady je barel. Žádný z nich není ten můj. Tady jsou kosti v tomhle barelu. Co s tím máme udělat? Asi ochočit ty psy? Možná, tak jo, taky všechny ochočíme. Zkusíme to, možná to protne potom do další místnosti. Bohužel žádný z nich není ten můj, Vive, takže jsem celkem zklamaný. Nech já si sednout, ať potom se za náma neportujou. To je pravda, je to docela otravný. Tak necháme tady posadit všechny. Pojď sem, pejsku, nakrm se. Proč jde po mně? Proč jde po mně? Tak já už jsem ho posadil, já už jsem ho posadil v klidu. Tady další písek neochočený? No tak děj, sedni si, dobrý. Tak posaď se. Jsou tady nějaký další? Tam je na stromě jeden. Počkej, já jdu za ním. Ahoj, pejsku. Dobrý, to je všechno, nic se nestalo, Bouchala. To vůbec nevím, nejsou tady ještě nějaký další. Žádný ho nevidím, Vive. Tak asi budeme muset hledat něco. OK, jdeme to tady prozkoumat. Je tady něco, co by. Počkat, Vive, tady něco je. Co je tam? Šalker, tlačítkem. Kam mám dát to tlačítko? Asi na ten blok, ne? Asi jo, to by dávalo smysl. Doufám, že nás to nezabije. Doufám, že už najdeme toho mýho pejska, on mě tak chybí. Teď dáme zelenýho. Pomalinku se blížíme ke tvýmu pejskovi, ještě pár místností a máme to, Bouchala. Jo, už se na něj mega těším, už se na něj mega těším. Já už ho chci najít. Co tady tohle? O můj bože, Vive, to je jako Mario. Když to je Elytra. To máme proletět. Bouchale, musíš asi proletět každým kruhem. Já se snažím. Můj bože, tak. Ne, já jsem narazil. Jo, já jsem proletěl všema. Pojď, Bouchale. Tak, jsem tady. Jdeme dál. Teď půjdeme na žlutýho, ne? Asi jo, to by dávalo smysl. Tak tam dej tlačítko. Žlutá je nejlepší barva, uvidíš. Tohle bude nejlepší. Pravda. Co to je? To je nějaký bludiště? Ne další bludiště, Bouchale. O můj bože, já nesnáším bludiště. Já je taky nesnáším. Počkat, já slyším hafání. Není tady ten můj pejsek? Je to možný, Bouchale? Kam teď? Já vůbec nevím, kam jít. Já jdu za tebou, Bouchale. Ne, tak nic. O můj bože, to je strašně zamotaný tohle bludiště, Vive. Tak je to dobrý bludiště. Já jsem takový pravidlo, že máš chodit pořád po levé straně. Tak to můžeš zkusit. Tak jo, tak jdeme. Pojď za mnou. Pejsek, a to není ten můj. Jo, tady. Já ho ochočím. Tak, a to není ten můj, Vive, to je nějaký náhodný. Tady je další. Taky není tvůj? Žádný z nich zatím nebyl můj. Jak se vůbec jmenoval tvůj pejsek? Bertík. To je hezký jméno. Tak najdeme Bertíka. Bertíku. Kde je Bertík? Tady nějaký další pes a já chci mýho pejska, to mám jako jedinýho rád. Pojď za mnou. Myslím, že se něco našel. OK, běžím. Tak jo, jdeme sem. O, paráda. Že bychom to měli, Vive. To je to jde furt dokola, tak asi jo. O, asi ne, Vive. Ignoruj tohle, budeme to ignorovat, jdeme dál. Dobře, pořád rovně. To je tak dlouhý, Bouchale, pojď tady. Jo, je to hrozný bludiště. Máme button, super. Tak jo, jdeme dál. Já jsem dostal ten button. OK. Tak asi ho dám na růžový. Jo, růžová, to je suprová. Tak jdeme. O, kde to jako jsme? Co je tohle? Tady je luk, infinity a šíp. To asi máme jet a střílet po cestě do těch terčů, Vive. O, to bude těžký. Jedem. O, jedu hrozně rychle. Tak jedu. Musíme trefit další. Já se snažím, tohle máš těžký, Bouchale. Nice, další dole. Tak, bum. Paráda, jde mi to. Tohle je těžký, Bouchale, strašný. OK, svítí tahle. Teď už svítí tahle. Ta nahoře, nice. Tady napravo nesvítí. Musíme jí trefit. Taky mi to nejde, Vive. O můj bože. Tady se trefil, takže tam chybí asi jenom ten poslední tam. No, možná i tahle. Už máme i tuhle. Já jsem si myslel, že tohle je poslední. No tak, Bouchale, tady podle mě poslední. Počkej, já jí trefím. Mám jí. Ještě nějaká další. Tady dole, vidíš, tam je schovaná. Já jí trefím. Ne, já jsem to myslel. Nice! Jo! To bylo mega těžký, Vive. To bylo něco. Tak jo, to jdeme na Tyrkisovou, to je průměrná barva. Jo, já to zmáčknu. Kde jsme? Počkej, jdu za tebou. Další šílený parkour. O můj bože. Vive, pozor! Nestřílej po mně, co děláš? Teď to musíme přeskákat. Co tam dělají ty slime bloky? To je slime parkour? Jenom jeden jump se slime bloky to vypadá. Slime parkour ten nemá moc rád, ale já to zvládnu. Nice! Jo! Já jdu za tebou, Bouchale. Pojď, Vive. Koukej, přijom tě střelím. Klidně, to nedáš. Nice! Mám půl srdíčka. O můj bože, mám půl srdíčka. Máš nějaký jídlo? Jo, mám nějaký chleby, pojď sem. Hop, dej si. Jo, díky moc. OK, tady to už je normální parkour, to už zvládneme. A docela by mě zajímalo, kde je jako Bertík, ty jo. Myslíš, že bude na konci? Myslím si, že Bertíka najdem hodně brzo. Jinak se si rozbrečím, jestli tam nebude. Pojď, už jsme tady. On tam bude, věř tomu. Bertík tohle celý postavil a tě otestuje, jak moc dobrý si páníček. A jako mám rád, že asi, taky si myslím. Já teď dostal tlačítko, tak. OK, co je teď na řadě? Fialová! Fialová nebo modrá, jak asi líbí víc? Fialová,
fialová, tam je ladí ke košile. Tak jdeme na fialovou. O můj bože, víme, pozor! Tady slow falling. Slow falling? Máme jako přeletět. A asi se máš nechat trefit a přeletět, no. O můj bože, o můj bože! Jak tě netrefil? Jo, dobrý, trefil mě. Letím. One. Musím tady zastavit. Bouchale, můžeš vydat další chleby, prosím? Jasně, víme, pojď sem, tady máš. Potřebuješ ještě jednou trefit, ale. O můj bože, to jsou nůbové, já jsem spadl. Mě se trefí, tak asi umřu. Ježiš, po tobě jdou tři. Ale ani mě netrefil zatím. Jo, už. Letím rychle tlačítku. Jo, já jdu za tebou. Trefně. Tak další mě trefil. Budu tady. Všichni jdou po tobě. No tak trefně. Už jsem docela low, já mám málo životu. Kde seš, víme? Letím, za chvilku tam budu. O můj bože, už mě netrefujte. No tak trefně. Ne. Víme, zaber. Oni trefují pořád mě. Zmačil letí kudějí bouchele. Přines nás zabijou. Fuh, dobře, a teď ten poslední level a tady už bude náš pejsek. Sadím se, že to možná něco otevře. Jdeme se podívat. Tak já to rozmáčnout, víme. Mačkám. Já jdu hned za tebou. Kde to jako jsme? Děláš si srandu. Co to je za zvuk? Vytrskala to ně. Kolik jich to je, pro boha? Ty mám asi všechny zabít. OK, já si dám gepladem do nich. Tohle je za mýho pejska. Umřete. O můj bože, oni dávají solidní damage. Ježiši, jsou silný. Umřete. O můj bože, já nic nevidím. Taky nic nevidím. Musíme zabít. O můj bože, víme, já to nedávám. Ty jsi další keplu. Dal jsem si. Myslím si, že zabijím pomalu. Teď dostávají solidní damage. O můj bože, víme, já to nezvládnu. A to dáš. Já za chvilku umřu, kolik jich tady jako je. A ti za chvilku pomůžu, já tady musím zabít těch pár mých. Já jsem zabil moje, jdu za tebou, jdu ti pomoct. Ježíš, kolik jich máš, bouchale? Musím si dát gepl. Utíkej, bouchale, já ti pomůžu. Paráda, už je tady míň. Taky jsem gepl, dobrý. Tak, poslední dva. Poslední tři, dobrý. Paráda, to bylo fakt těžký. Koukej, bouchale, co jsem našel. No, další vidre tady. To seš ty, víme. Ne, to jsem já, bouchale. O můj bože, víme, tohle mi nedělej. Tak asi jdeme? Jezdeme tam. Víme, my jsme už dokončili všechno, ale ten pes tady nikde není. Nic se neotevřelo, není tady nikde nějaký tajný tlačítko? Žádný nevidím, víme. Děláš si srandu, že tady ten pes jako není, nebo co? Jsi si jistý, že jsme dokončili všechno, ale jo, všechny jsme udělali. Klid, bouchale, my ho najdeme. To už nemá cenu, tak pojdeme nahoru. Tak aspoň máme full netherite armor, víme. Jo, to je pozitivní, vidíš? Mohli by nám dát aspoň lidi like ještě, když už to obsa nemáme, tak ať máme aspoň něco, že? Jo, přesně, lidi by měli dát like za to. Já jsem fakt smutný, že jsme toho pejska bouchale. On byl celou dobu tady. O můj bože, pejsku. On to byl celou dobu. Ty jsi mě tak chyběl, já tě tak rád vidím. To jsme museli dělat ty výzvy. Jo, víme, no, to jsme asi nemuseli, ale byla to celkem zábava, ne? Jo, celkem jo. Hlavně, že mám pejska, kupte si můj boží merch.